Čágos, za malou chvíli má přijet Míša a pokud to dovolí, ona to totiž neví. Tak pokud to dovolí, tak bych vám mohl natočit video z toho, jak fotíme v takových provizorních podmínkách nějaký domácí portrét. Mám tady připravený světla od Filmtechniky, což je tady vidět. Jsou sice za pár šprdlíků, ale stačej, posloužej dobře. A na takový domácí portrét si myslím, že úplná paráda. Snad se máte na co těšit, držte palce, aby to Míša povolila a snad uvidíte i nějakou tu fotku. Tak zatím. Tak, vzhledem k tomu, že to video vůbec vyšlo, tak je jasný, že víte, že Míša to potvrdila, nevadilo jí to, že jsme něco málo natáčeli, ono stejně nebude slyšet, co jsme si tam říkali. Teď jste viděli nějakou jako krátkou sketch, jak jsme fotili, jak to asi tak vypadalo. Měli jsme tady tyhle dvě světla od Filmtechniky. Jsou to ty nejlevnější světla, na kterých nejde ani nastavit nějaká ta intenzita, nevím, jak se to jmenuje, já jsem nikdy se světlama nepracoval, takže možná až v tom budu jako lepší, tak možná pořídím i lepší techniku. Já jsem vám jenom chtěl ukázat, že jde udělat hezký portrét i u vás doma, nebo u nás doma. Kdybyste náhodou chtěli vidět, jak vypadají portréty třeba venku, nebo jinak než za zdí, protože dneska jsme fotili jenom proti zdi. Napište mě do komentáře, dejte mě vědět a já se pokusím něco podobného třeba natočit, nebo jak fotím autoportrét, jak fotím sám sebe, tak se pokusím něco podobného natočit. Co se týká bližších technických specifikací prvního focení, rozdělil jsem to na dvě části, prvně jsme fotili na dvě světla, tak co se týká tohle focení, tak tam jsem si mohl dovolit dát nějaký kratší čas. ISO jsem tam měl na stovku, clonu jsem tam měl, myslím, 1.8. Já mám teda Sigmu, která dokáže i 1.4, ale dával jsem to na 1.8. Myslím si, že ty fotky vyšly docela pěkně, protože už jsou hotový, je druhý den, tak už jsem je udělal. Pro mě bylo cílem, aby nebylo vidět, že fotím za zdí. Aby tam nebyly takový ty struktury té zdi, takový ty tečky. Snad to není vidět ani teďka. Takže i to si myslím, že se celkem povedlo. Prostě na takový domácí focení to podle mě stačilo. Míša byla skvělá a bylo to fajn. Takže se podívejte, jaký vznikly fotky z té první části a pak přejdeme na druhou. Tak, co se týká druhé části toho focení, tak tam jsem vypnul jedno světlo, myslím, protože jsem chtěl, abych z jedné strany měl umíšit takový stín a ten stín jsem doplňoval světlem z televize, takže jsem si na televizi navolil různý barvičky, protože máme Ambilight televizi, která na zeď dokáže vyflusnout různý barevný schémata. Já totiž nemám světla, na který bych dával takový ty folie barevný, to časem určitě plánuju si pořídit, protože se mi to líbí a můžu si takhle osvítit toho modela nebo modelku. Takže jsem pracoval s tím, co jsem doma měl a použil jsem tu televizi. Tak tím pádem jsem tady na té jako levé straně umíši vytvořil efekt nějakého toho barevného světla.
Musel jsem si teda trošičku pomoct a zvýšit ISO, protože jsem přišel o jedno světlo, tak tím pádem jsem to tam musel doplňovat. Tak já nevím, nakolik jsem nastavoval, jestli na 640 to ISO nebo no, něco podobného. Takže. A jinak clona byla stejná. A tyhle ty fotky taky. Myslím si, že to vyšlo dobře. Tam kompozici, jako já jsem moc neřešil. Důležitý pro mě bylo, abych tam ostřel na oči. Což se mně tak jako povedlo, nepovedlo. Ono, když tam prostě dáváte to nižší clonové číslo a ta modelka je třeba, nedívá se na vás takhle napřímo, tak to prostě nejde, aby ty oči byly zaostřené obě dvě. Takže když se dívá třeba takhle trošičku ze strany a ostříte na oko, tak prostě to druhé oko, to prostě není zaostřené. Není to zaostřené a já sám to neumím, jestli vy budete vědět, jak se to dělá, aby byly obě dvě oči v tomhle případě ostrý, napište mi do komentářů, možná by stačilo zvýšit slonový číslo, asi si s tím ještě někdy pohraju, ale jestli to víte, tak napište mi do komentářů, nebudu proti. No a to je druhá část těch fotek, tak snad se vám bude líbit. Co bych chtěl říct tak nějak na závěr k tomu domácímu focení, je super, že tu atmosféru si vytvoříte vy sami. Když chcete fotit nějaký intimnější fotky, můžete pustit písničky, které půjdou do toho módu, když naopak chcete prostě fotit nějaký crazy fotky, tak si tam domluvíte s tím modelem nebo s tou modelkou muziku, kterou ona poslouchá, můžete to pustit. Kdykoliv chcete, tak si můžete udělat kafíčko, popíjet na pohodičku kafíčko, můžete si dát jídlo, prostě fotit doma, to je komfortní, jo? Je to něco jiného než venku, kde ta modelka prostě když se převlíká, tak stydí se, hledá nějaký různý zákoutí, mnohdy se ani nepřevlíká, protože se nechce jí tahat do přírody prostě ty věci, chce, aby to bylo takový, aby to bylo pro ní komfortní, což tady doma takhle se jako to neřeší, že jo. Vezme si igelitku věcí, jako si vzala Míša, během focení se prostě převlíkne, já se podívám na fotky, jak vypadají a může se fotit dál. Další věc, co mě napadá, že je dobrý na domácím focení, je to, že kdykoliv chcete, tak se rovnou můžete na velkém monitoru podívat na to, jak ty fotky vypadají. Jo, když jste venku, tak se podíváte maximálně takhle na nějakým jako displeji, pokud sebou nemáte třeba noťas. Ale na tom malém displeji, ze své vlastní zkušenosti vím, že prostě se mně to vždycky zdá třeba, říkám si, tyjo, to je úplně brutální fotka, to je super fotka. Pak přijdu domů a není to dobrá fotka. Takže to je dobrý prostě doma využívat. Přemýšlím, jestli něco, co bych jako co bych chtěl říct na závěr, asi ne, s Míšou se mě fotilo hezky. Pokud se vám video líbilo, tak dávejte like, odebírejte video, budu rád, když mě do komentáře napíšete, co bych měl zlepšit, cokoliv, za jakoukoliv zpětnou vazbu budu rád. To je asi všechno. Užívejte si, přeju vám do nového roka jenom to nejlepší, opatrujte se a u dalšího videa s kafičkem zase příště. Ahoj!